selfie. Thanks, mommy, get the camera. Oh my god, it's amazing. To jsou varizaci, oh my god. Takže já si tam u dalšího videa, tentokrát je to ze serveru Qplay a se tady s Menrisem. Tus. A dneska si hrajeme Bed Wars. Yep. Dobře, tak jo, takže my už jsme tady v aréně, je to mapa Dragon. Chtěli jsme jít 2 stínky, ale ní nechtěli. By the way, můj channel máte dole v popisku videa a Cafik zapomíná komentovat svoje video, takže jo, já zapomínám. Přebírám já, je to můj kanál. Nebyl. Já jsem se kouk. Já tě neznám. OK. Já uvařím. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Já jsem hrozně málo zvyklý točit jakože s někým video. Ano, jako točím s lidma videa. Já, že jo, i streamuju s lidma, ale je to furt takový hrozný nezvyk, že jsi zvyklý, že prostě to video normálně prostě musíš plně komentovat a přitom tady to musíš nechat na někom, kdo přitom nemluví, takže Cafíko musíš víc mluvit, já budu mluvit, aby si nenarušil rovnováhu vesmíru. Jo, a časoprostor a takhle, ne? Jo, už je porušený časoprostor, co se tady posral. Na tebe něco, na tebe spoléhnu. Pojď k poště. Cože? Koště. Tady týpek skočil do vodě. Do piči. Au, jau, láva pájí. Do you know? Au. No, vypadni týpku. Ono hodí ke mně. Hej, kappa, au. Pamat. Tak jsme jediný 2 v týmu, takže teďka to řádně rozjedeme. Tak asi ne. Bacha záda. Zánama. Ne, nerozjedeme. Oh. Takhle, jestliže se počítá jako rozjetí, zapálení, jako nechání se upálit, jako, tak jsme to rozjeli. Ne, tak jsme Jan Hus. Jestli ne, tak Teďka jsme něco jak Jan Hus, taky jsme byli upáleni. Takový dvojnásobný Janu. No nic, tak my si dáme asi ještě jednu arénu, čo? Jo. Ej, tak jo, jsme tady tady jsme v další aréně a tohle je nějaká mapa Pirate, myslím, nebo Pirate. Jo, tady se z nás stanou praví piráti. Jo. Bez nohy, bez roky. Menrisy. No. Dobré. Já myslím, že už jsi spadl z toho hovoru, teda z TeamSpeaku. Normálně lidem vypadává hovor, ale jediný, kdo tady prostě spadne z hovoru, jo? Já jsem se prostě držel na hovoru, že jo? A z toho hovoru jsem spadl. Podle takový visící Menris na takovým telefonním drátě. Pojďte tam jenom vysím na tom telefonním drátě, úplně ej. Měl bych sem pořídit hasiče. Trošku to tady ohodí. Hasič Menris. Takový záchranář, jo. Takový Superman. Ze svého inventáře mám. Počkej, u nás Jolko. Jo, počkej, my jsme Jolko. Jde. Jo, ironie s tvrdým i. No, tak. Takže, aby jsme si to nějak vysvětlili. Okruhu 15, no, takových 10 bloků, je tam jeden jediný blok, kterým se můžu zabít. Harry, do jakého bloku jsem skočil? Do toho jednoho bloku? Ano. Jo, to se stává všem. Lol. No je killer úplně. Fakt. Kde je můj luk? Já jsem ho zahodil. Dávaj do. Já ho tam nehodil. Je tam bacha, jo. No. Takže si vám loučíme u tohle z toho videa, doufám, že se vám video líbilo. Uvidíme se v dalšího videa a čus.